Videa a v tomhle videu bych vám chtěl říct rychlou taktiku na tyhle ty dva teplý bratry, co přidali do ceroly. Chodí se to vlastně tak, že správně by se to mělo chodit, že by měl chodit jeden tank, ten vezme to sluníčko a zbytek buď infantry nebo kavalérie. DPSka budou točit tady do toho měsíčku. Musíte je mít taky oddělený, nemůžou být vedle sebe, jelikož dávají plošní útoky a pokud byste dostali dvakrát debuff, jako tady ten skokpul, dostal debuff od sluníčka i od měsíčka, takže teď bude dostávat větší damage a pravděpodobně asi umře. No a vlastně vy takhle to chodíte. Teď vidíte ten první kruh, tak to se ukázal menší kruh a potom na tom kruhu se ukáže ten větší a vy buď se schováte tady ve prostřed, anebo tady vyběhnete ven. Jo, teď nevím, jestli mi to hitlo nebo ne, jelikož jsem dávno podal prstem. Jo. Takže nejlepší je mít vždycky v takovýhle pozici, abyste vždycky hnedka skočili do toho kruhu a takhle. Tohle vždycky ignorujte, důležité je jenom ty obrovský kruhy, abyste v tom nestáli. A musíte hitovat správně. Oni se potom prohodí, ty sluníčko se prohodí s měsíčkem a vy musíte vlastně potom rychle přejít. Jo, vidíte, teď se rychle musíte přejít, abyste nedostali ten debuff. Tak rychle přejdete, automaticky ho tauntnete, aby nedal debuff vlastně těm vašim kolegům a sekáte ho. Takže to je vlastně jediná, je to v principu celkem jednoduchý, je to jenom celkem taky o štěstí a o tom, jak se to někomu sekne. A v budoucnu už věřím, že to víc lidí bude dávat a takhle. Takže vlastně ještě taky je to, že vlastně to sluníčko, proč na něj jde jenom jeden, to sluníčko dává debuff všem, zatímco tady měsíček dává debuff jenom jednom, ten, který to vlastně tankuje, takže dává debuff jenom mě. Takže proto vždycky jde infantry, jde vždycky tady do sluníčka, dostává jako jediná, potom vlastně dostává ten debuff a všichni ostatní jdou vlastně do toho, do měsíčka. Pokud takhle spíš pokud uděláte Nightmare a Hell jsem ještě nešel a nikdy to nebudu zkoušet, ale každopádně ten Nightmare doporučuji už si sehnat nějaký tým, se kterým budete chodit, napiš nějakým kámošům a můžete se třeba sejít na Discordu a takhle, potom už to rychleji utíká. U těch z těch už ostatních už jsem natáčel nějaký video a určitě všichni víte, jak na to. Každopádně hlavně trošku jsem chtěl vysvětlit, jak funguje vlastně tady tenhle steno. Jinak fakt nechoďte ten Nightmare Hell, nechoďte takhle s random lidmi, jelikož oni to absolutně nevědí. Nic, tak se mějte, čauko.